je prostě mladá, tak jsem říkala, nehrabeš. Vždycky člověk může znát před No. A tak jsem ráda, že vlastně jako jsme řešili vlastně na modle. A akorát jediný, co teďka přemýšlím, proč se co děje, já jezdím 20 minut, půl hodiny jako za tu lekci, co on říkal, že vlastně je ideální, že on to dělá taky. A teď jsem zjišťovala, vlastně, jak jsem tady nejezdila, že zhruba asi vlastně po půl hodině, tak mi začala vypadávat zádí ven. Do té doby, než jsme vlastně odsválili nějak základně, tak jako mi nevybočovala na levou ruku zádí ven. A teďka jako to je po té době asi zjevně, teď otázka, když je to unavená, už prostě, že už to jako neudrží na to narovnání, vypadává to zádí ven. A nebo jestli náhodou třeba něco nebylo, že nebolí. A teď otázka, jestli to takže už jsem to dvakrát nebo třikrát zažila, že jezdila trošku díl, takže právě vypadá a jenom na levou ruku a jenom zádí ven. To přibídou. Nebo to může být, že to prostě není něco No, to ona jako zvládá, ale nechceš mít třeba tolik stranových pohybů, což tady ona jako dělala. Protože mě to nedává smysl, že jí bolela noha třeba. Tak na levou ruku by paradoxně měla zádí spíš dopadávat dovnitř. To mě přijde prostě. To už často bývá, když se stupně Jo, no to je ona právě není. už bylo. Když se stupně tak ty koně v tom těle, no mě to dělá mladý. Put your shoulder back.